Krajský volejbalový přebor, stejně jako v případě ostatních sportů, zastavila loni na podzim pandemie koronaviru a základní část soutěže se do konce sezony nestačila odehrát. Týmy se proto dohodly, že o vítězi rozhodne čtyřdílný nadstavbový turnaj. Druhý díl poháru se tak v červnu dostal i na Vsetínskou Sokolovnu. Domácí mohli kromě Ačka nasadit i rezervní tým. Oba vsetínské celky se ale nakonec umístily na medailových pozicích. TJMS Vsetín A bral i přes dvě prohry druhé místo. Vsetínská rezerva družstvo B zaznamenala dvě vítězství a dvě prohry. Nakonec to stačilo na třetí místo. Seriál bude pokračovat 26. června v Holešově.